Patologie, ano. V hrní rozcvičkách bude prostředí a ocitneme se v místnosti pro patologa. Tak, Zuzko, kdo nebo co jsi? Jsem patoložka Mirka, která se chystá na čerstvou mrtvolu. Marťo, kdo nebo co jsi na patologii? Já jsem čerstvost mrtvoly. Zajímá mě, kde je Zuzka? Jsem mrtvola, která zabání čerstvost. Víťo? Jsem čerstvý závan, který udeří někoho. Dobro, kdo jsi? Jsem hnící mrtvola kazící čerstvost vzduchu. Já opravdu nejsem mrtvý. Dáme si ještě jedno prostředí. Pořádně, no tak. A to je prostředí. Kde jsme? Záchod. Kolik lidí na záchodě? Ještě pojďte nějaké prostředí. Sauna, výborně. Co se jí toho nebo co jsi v sauně? Jsem kožená, která v sauně zkouší turecký záchod. Jsem šmírující Emil, který má rád tyto fekální záležitosti. Probíhal jste se svého záchodu. Díky. Jsem teplo, vyzařující z jednoho takového průduchu. A je to stavě předu. Jsem Magda, které to tam vážně smrdí. A pryč. Jsem vháněč čerstvého vzduchu přes teplo. Poslední prostředí si dáme. Prostředí, kde chcete, aby se ocitli herci? Tělocvična. Ještě další. Koncert. Jaký metalový koncert? Punkový. Tak, co jsi na punkovém koncertě? Já jsem filozofující Lojza, který vzývá Boha, aby to všechno zastavil. Děkuji. Víťo. Pomojící Martin. Martinka. Já jsem páčilo svázané těch obou dvou. Kdo je v tom případě Zuzka? Jsem Motous, který svazuje páčo obou dvou. Jsem uzel na tomto Motouzu. Jsem Franta zavazující svou kládu, aby mohl tomu filozofovi kopnout hlavu. Jsem Aberusy. Přijde hráč, řekne, co je, přijde druhý hráč, doplní ho a třetí hráč svým příchodem to rozsekne a pak si ten první vezme někoho. Tak, poprosím o první předmět, který bude znázorňovat hráč. Hromoslo. Ano, prosím prvního hráče, bude to hromoslo. Jsem hromoslo. Jsem hromadící se svod. Jsem nacucená zemina, která pohltí veškerou elektrickou energii. Si vezmu svod. Jsem úrodná půda. Jsem pod touto půdou skládka. Jsem první rostoucí oliva. Beru si skládku. Jsem košatý strom. Jsem ptačí hnízdo. Jsem hromada hovínek pod stromem. Beru si hovínka. Jsem vrabčí hnízdo. Jsem neobratný holič. Jsem ustřížená hlava. Jdeme v pohádce. Jsem stříhoruký Edward. Jsem jeho zajedvojče. Yeah.
Beru si zlé dvojče sebou. Jsem kouzelný meč. Jsem Damokl. Jsem Artuš říkající, co tady dělá Damokl? Jsem člověk mající monokl. Jsem princezna, která miluje princez monokly. Jsem les létajících šišek. Beru si princeznu. Jsem jehličnatý stromeček. Jsem středně hrubatý hříbeček. Jsem hloupý Honzík, který chce všechno zkusit. Beru si Honzíka. Budeme ve westernu. Jsem whisky z hub. Jsem hub na whisky. Jsem houbový rauš. Beru si rauš. Jsem Johnny Hub. Jsme jeho zlé dvojče. Jsem hodné trojče. Beru si opět své zlé dvojče. Jsem třetí barová tanečnice. Jsem její prasklý podvazek. Jsem slintající z nástupkov bojů. Beru si podvazek. Jsem kopujka. Jsem vášnivý čtenář. Jsem vytržená stránkou prostřed toho nejzajímavějšího, to tam je. Jsem kovboj. Jsem jeho druhé zlé já. Jsem jeho druhé hodné já. Vezmu si zlé já. Prosím o poslední. Jsem hodná barmanka. Jsem hektolitry whisky z hub zdarma. Jsem spousta dvojčat. Bude takzvaný závod. Poprosím hráče, aby se postavili za čáru. Bude to takzvaný milostný závod, ve kterém si každý muž vybere jednu ženu, kterou bude ochraňovat, bude jí fandit, bude jí podporovat. Ano, běž, ty jsi ta nejlepší! A já jsem až to nic za teblou. Vyhraje. Která žena vyhraje. Takže můžeme odstartovat na místa. Aby se nám šli připravit do zákulisí.